doufám, že to natáčí. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to bude jedno z nejlepších videí, protože jsem se stal fanoušek TV show jménem Henry Danger a vlastně už jsem té TV show fanoušek fakt jakože prostě dlouho. Takže můžem se pustit do hry, která je podobná té TV show. Během toho, co budu mluvit, tak mě možná nebudete slyšet, kvůli tomu, že tady jsou moc hlasitý zvuky. A nebo si to můžu stlumit, což bude asi lepší. Pro vás i pro mě. A no, o čem tato hra je? No, je to na Robloxu. A chtěl bych vám ukázat pár věcí o té hře, které jsou fakt takže hustý. A dáme si tady charaktera Henryho. Kdo má rád jiný charaktery, dám si toho charaktera v nějakém jiném díle. Takže fouknout bubblegummy, jo. Trošku se mi to seká, trošku si to dělá, co chce ta hra s mým životem, mobilem, Robloxem, všecko možným. No prostě s mobilem, no. Nemůžu nic dělat, nevím, co se děje. Dobrý, už. Sakra, mi se to seklo, takže musím takhle. Bum, bum, bum. Dobrý. Tak koukejte. Dám si žvejkačku a proměnil jsem se v Kid Dangera. Jop, baboj. Proč tady funguje jenom Rayovo? Tata, okay. Dáme školu třeba a jsme ve škole, dobře. To jsou ty dvě si pamatuju, když jsem to hrál naposled včera. A můžeme se untransformovat zpátky. Je to fakt hustý. Tady už nic není, tady jsou prostě takový to je bug. Máme bug. Našel jsem bug. Našel bug. Ne, to je jedno. Musíš vejkačku. Voila. Jdeme třeba do Junken stavu. Tohle Junken stav. To nevypadalo moc teda jako Junken stav. A možná ze zádu, tak to mohl být Junken stav. Sakra, hrozně se to seká. S touhle hrou to někdo moc přehnal. No nic, takže jsme tady v Junken stav. Převoláme si výtah. OK, on je rovnou tady. A dáme tlačítko Man Cave a teď to poletí hrozně rychle ten výtah. Hrozně rychlý to je. Bum bam bum. Jsme tady. Chtěl jsem udělat vždycky jednu věc takovou, kterou udělám přímo teď. To nevyšlo. Jsem to blbě načasoval. No, co to je? Co se dělá s tím? S tou trubkou, jako? To nefunguje, ta trubka nějaké, nebo já nevím. Já, pokud budu říkat, že ať napíšete něco do komentáře,
tak nevím, jestli budete moct, protože já nevím, já prostě když chci zapnout ty komentáře, tak dám prostě tlačítko zapnout komentáře, ale oni tak vypadají, že jsou vypnutý, že nikdo na ně nepíše. Teda jenom 2 komenty jsem dostal z nějakého shortu. Jo a pokud znáte vůbec tu TV show Henry Danger, tak můžete napsat nějaký charaktery. No, který bych měl mít v té hře a přesně to je to, o čem mluvím, že prostě když říkám něco o komentářích, tak prostě no. Jdeme sem. Kdo zná Danger Force, tak určitě musí znát tohle. Tady se asi někdo bugl. Někomu se tady bugla bublina. Tak to nevím, kdo je. Já vím, že tohle je Bouse. Tam to je Milese, to žlutý tamhle. Ta vedle mě, ta červená, tak to je Čapa. A ta bílá, jak se jmenuje ta bílá? Ta bílá, no to nevím. Chtěl bych něco vyzkoušet, jestli, jakoby, jak to vypadá v sedě. Wow. Tady je ta obří trubka, což ta bohužel nefunguje. To je nějaký žebřík, na který se dá vylézt, ale ne. Lézt na něj úplně k ničemu. Ten týpek tady pořád je schovaný. Týpku, já tě vidím. To by se asi nějak nepovedly bubblegumy, co? Pardon. Jdeme třeba ke mně domů, do Henryovo houseu, jakoby prostě domu. Domí anglicky. Ježiš, schody jsou nějaký zabugovaný. Už jsem si myslel, že tahle místnost je otevřená, ale to je nějaká koupelna, myslím, nebo něco. No, jsme tady v pokoji. Tady stál Henry a transformational se před Jasperem, protože Jasper měl prostě na takový krabici jakoby napsáno, že já vím tvoje tajemství. A potom Henry, hlavní postava filmu, tak se myslela, že ví to tajemství o tom, že to je Kid Danger. Ale on věděl nějaký jiný tajemství. Takže tady prostě stál Henry, měl prostě Captain Man na hodinkách v hologramu, tady stál Henry a transformational se před Jasperem. A vypadám jako Henry Danger. Natáčíme už 9 minut. A jo no, prostě bez žádného střihu. Prostě to je gameplay. To nemá žádný střih. Či já nevím, jestli jakoby gameplay je bez střihu. Já to teď nechápu moc. No prostě je to video bez střihu. A tak no. 10 minut chci, aby jsme natáčeli, takže budeme natáčet ještě takových, 20 sekund. Takže, jde se s váma rozloučit. Rozloučím se s váma tady. Prý 8 sekund. Teď. A mějte se zase v dalším dílu.